No, budem to brát jako zájemný, no. Ty vole, ale to bylo fakt úplně reflex. Jak jsem to, jak se mě to dotkal. Dobrý. Jak jsi myslel, že jsi střelil, tak to bylo tady do toho pařezu. No a to je pec. Jo. Ondra, to je Ondra, vole, to pro. Tak furt lepší do masky, než do čela, ne? No, hej, ta spodní čela řeže. Promiň. Že? My jsme tady vytáhli